Mein Kampf je kniha, kterou napsal Adolf Hitler ve 20. letech 20. století během jeho pobytu ve vězení. Obsahuje Hitlerovy názory na tehdejší společnost a je z ní patrný antisemitismus a národní socialismus. Po Hitlerově nástupu k moci byla kniha vůdčí ideologií v nacistickém Německu, které rozpoutalo druhou světovou válku. Ve školách bylo čtení knihy povinné a novomanželé ji dostávali jako svatební dar. Během nacistické vlády bylo vydáno 10 milionů výtisků. Na přelomu tisíciletí byla kniha publikována i v České republice. Jednalo se o první nekomentovaný překlad v Evropě. Nakladatele stíhali a obvinili z trestného činu. V dnešní době se smí u nás vydávat jen s poznámkami a například v Německu nebo v Rusku je zakázána úplně. Určitě si myslím, že ne. A proč? Protože si myslím, že je dobře, aby byl přístup ke všem informacím, k objektivním informacím a určitě každý, kdo se o tu otázku zajímá, tak má širší i pohled na to, než jenom ta knížka, takže myslím, že to je dobře. Myslím si, že to není dobré, ale měl by se upozornit na to, jaký jsou to myšlenky. Jako když se něco zakáže, pak to má pro ty lidi takovou příchuť zakázaného ovoce a o to víc si to chtějí přečíst, než když je to něco povolený. No, chtěl bych jsem říct, že jo, ale nejsem si tím tak úplně jistý. Že jako něco zakázat, si to přispěje k něčemu dobrému. Trotlové budou vždycky. A jedno, jestli budou číst tuhle knížku nebo ne. Nemyslím si, že by malo byť zakázané. Lebo myslím si, že by malo byť dovolené, alebo na každom človeku, či si ju kúpi, či nie. A sloboda vydavateľstva a vydávania by mala byť. Podľa mňa by to malo byť vydávané, určite. To nemyslím, protože z akademických důvodů by měla být vydávána, aby lidé si mohli přečíst a zjistit, proč je důležitý, aby znova tady nebyl nacionálsocialismus. Já myslím, že jo, protože v současné době, co víme o Hitlerovi a dalších zločinech a nacistech a všem o tomhle zlu, tak si myslím, že určitě.